Teď se pojďme podívat do zahraničí. Svět loni zažil velkou změnu. Všechno nastartoval Louis Hamilton. Později se přidal Barack Obama. A co u nás? Ano. Říkáte si, co mají ti tohoši společného? Co je spojuje? A hádáte správně. Všichni tři mají ve svém jménu písmeno A. Pouze Barack Obama má dvě, protože to je prezident.